Fexky jako takový mají být něco jako, jakožto čeští nemrtví. Byla jim připisovaná neskutečná síla, údajně to vlastně byly lidi, které byly nezranitelní. Když na něj několikrát vystřelili, tak přesto vlastně tak jako kulky, jako kdyby se od něj odjazily nebo spadly na zem. Textové se objevily i tady na Branýském zámku. Nyní se nacházíme v odpadní štole. Původně pravděpodobně to bylo vlastně vnitřní příkop celkového opevnění renesančního, posléze vlastně zaklopen tou klembou a využit jako odvod odpadních vod jak ze střech, tak i z prostoru prádelny a jiných. Zámek v Brandýse nad Labem je jedním z těch, o kterých se moc neví. Dlouhou dobu byl nepřístupný a navíc stojí v sousedství a tak trochu ve stínu daleko známější Staré Boleslavy. Když půjdeme trošku dál, tak zase uvidíme jiné chodby, které byly využity jako překládací prostor do topných kanálů, do ananasového skleníku, který se tady nechal zbudovat Ludvík Salvátor Toskánský v 19. století. Zámek v Brandýse se ale několikrát velmi podivně zapsal do naší historie. Odehrálo se tu několik skutečně zvláštních událostí. Nešťastnou náhodou tu zabíjel samotný císař a také tu našli záhadnou bytost. No a tudy teda se vstupuje do prostoru, který ještě chvilku jde vodorovně a pak teda strmě se svažuje dolů a teče to až na dno toho příkopu. Naši předkové si se zatajeným dechem vyprávěli o nezničitelných bytostech, takzvaných fextech. Zdejší nález ale podle všeho staví na hlavu všechna logická vysvětlení legendy, která si vymysleli etnologové a moderní badatelé. Fexti se vlastně objevují vlastně v českých pověstech jakožto osoby, které vlastně vládnou nějakou ohromnou silou a zároveň jsou nezranitelní kulkou, která je z oceli nebo z jiného kovu. Slovo fext pochází z německého fest, neboli pevný. Mělo jít o nezničitelné nadlidi, v něčem podobné severským berserkům. Jsou to většinou muži, kteří dosahují na svou dobu abnormální výšky, řekněme, že byli vyšší tak o něco třeba o 20-30 cm než běžná populace tehdejší doby. A zajímavé je, že vlastně ten fenomén se váže především ke střední Evropě a k českým zemím. Byla jim připisovaná neskutečná síla, údajně to vlastně byly lidi, které byly nezranitelní a podobně. Takže ten fext se objevil tady na Brandýském zámku. Brandýské zámecké zahradě. Údajně potom ho prý převezli do sbírek Pražského hradu. K podivnému objevu tady došlo při jedné z přestaveb zámeckého areálu, přesněji zámecké zahrady. Těch přestaveb tu bylo mnoho. Nejprve na tomto místě stál gotický hrad. I když to tak nevypadá, teď jsme v prostoru vstupu do gotického hradu. Původně to bylo, že původně to byly dvě na sobě nebo navzájem propojené věže, do které se vcházelo brankou, jinak komplet dokola byla nějaká ohradní zeď. A vcházel se sem, tudy sem přijížděly ty vozy a pěší. A v podstatě potom později gotice přistavili část tady směrem na jih, pak směrem na sever, do Elka, Kapli a ten rytířský sál. Bylo to pravděpodobně právě někdy v dobách gotiky, kdy nedaleko hradu pohřbili nezvykle urostlého člověka. Do historie vstoupil mnohem později. Spodek schodiště, máme vršek, chybí nám ten prostředek, který oni prostě v té době nepotřebovali. Tohle schodiště prostě fungovalo velice krátce, nějakých 60-80 let, 1480 až 1560, když se postavilo to druhý. Vyprávění o nadpřirozených bojovnících se v legendách a mýtech objevují už od pradávna. Zajímavé je, že vlastně fexti jako takový mají být něco jakožto čeští nemrtví. Což mělo souviset i s tím, že jejich tělo se nemělo rozkládat a měly být nalezeny na několika místech.
Čeští fexti jsou ale relativně novodobým fenoménem. Opakovaně se objevují za 30leté války. Ke konci konfliktu, kdy české země plenila švédská vojska, se prý začaly objevovat neohrožení vesničané neobvykle velkého vzrůstu, kteří se rabujícím vojákům postavili. Nejčastějším takovým prototyp té po příběhu nebo pověsti o Fexlovi je to, že někam vpadli švédští vojáci, kteří tam plenili, rabovali a vlastně postavil se jim jeden neohrožený vesničan, který zastavil vlastně jejich řádění, a když na něj několikrát vystřelili, tak přesto vlastně tak jako kulky, jako kdyby se od něj odjazily nebo spadly na zem. A zkusíme hloubku teda něčím. Nějaký bydlo. Pod Brandýsem nad Labem se táhnou jen částečně prozkoumané podzemní chodby. Do jedné z nich se jdeme podívat. No ale tak těch 25-30 čísel. Je tady voda z kraje, pak bude, čím dál tím bude 20, jo. Toto je asi jediná odvodňovací štola, na jejímž začátku je místnost. K čemu asi mohla místnost i štola sloužit, kdo ji vykopal a kam až vedla? Odpovědi na tyto otázky hledáme marně. A stále se to zmenšuje a zmenšuje. Jo. A dále potom je zazdívka, která pravděpodobně souvisí s propadem té silnice. To znamená, že možná za propadem silnice může ještě něco pokračovat. Jo. V podobné velikosti. Jo. A to nevíme. A to nevíme, protože to jsou soukromé baráky, všichni tam mají studánky. Ta voda je tažená až ze zhora od těch záv. Z podivné chodby je dnes známo jen necelých 200 metrů. Podle všeho ale po závalu pokračovala dál. Příběh brandýského fexta je těsně spjatý s postavou Rudolfa II. Vedle Pražského hradu byl brandýský zámek jeho hlavním pražským sídlem. Často a rád tady pobýval. Z té doby vlastně bohužel se většina věcí nedochovala, protože vlastně zmizela do Švédska po 30. válce. Přestože legendy o nezničitelných fextech se u nás připisují 30leté válce, v Brandýse nad Labem se termín fext objevuje o desítky let dřív, na přelomu 16. a 17. století. Ano, takzvaní zmrzlíci neboli fextové se objevili i tady na brandýském zámku, teda jenom jeden, v podstatě v době rozšiřování zahrad brandýského zámku, v době té rudolfinské, kdy ta zahrada zkvétala a byla jedna z nejhezčích renesančních zahrad. Nejjednodušší vysvětlení legendy o fextech, a sice potyčka rabujících vojáků s urostlým vesničanem, při které se opilí vojáci jednoranou pistolí jednoduše netrefili a před zuřivým chasníkem utekli, tak rázem padá. Při rozšiřování, kdy stavili míčovnu, vivári a různé zvěřince, tak údajně prý našli, v jámě našli tělo toho fexta, což v podstatě bylo na bázi naší mumie, nebo egyptské mumie. Rudolf II. Si fexta nechal převést do své sbírky na Pražský hrad, odkud se mumie ztratila později za 30leté války. Legenda tak musí být starší než z této doby. Je ale přinejmenším zvláštní, že legendy o fextech znají jen Češi, Němci a Švédové. Za 30leté války se u nás ovšem legenda o fextech rozšířila natolik, že mnozí urostlí jedinci po sobě nechali střílet, aby dokázali sobě i svému okolí, že fexty skutečně jsou. Došlo k několika případům právě z dob 30leté války nebo něco později, kdy někteří lidé zkoušeli, jestli jsou fexti, ale většinou to nedopadlo dobře a zjistili, že fexti nejsou a zemřeli. Je tu ale ještě jedna zajímavá souvislost s nemrtvými. 10. června 1732 tu zastřelil císař Karel VI. Při honu na jeleny významného šlechtice. Karel VI. To je taková příhoda, která se stala, taková nešťastná náhoda, událost, kdy Karel VI. Zastřelil Adama Františka Schwarzenberga, pána na Českém Krumlově na Hluboké, nedalekém Hluchově, kde do dneška teda sokla pomníček. Tak vlastně a ten Schwarzenberg tady umřel v přízemí brandýského zámku v bytě renesančního klíčníka. Vdova po Adamu Františkovi potom dlouhá léta panovala sama na českokrumlovském panství. Na sklonku života onemocněla nemocí, kterou vyděšení poddaní považovali za upíří nákazu. Eleonora Amálie se nakonec stala předlohou proslavného Drákulu, jak jsme si ukázali už v jiném videu.
Kdo ale byli záhadní tvorové, kteří se prý narodili ve dvojitém obalu, dožili se dvojnásobného věku a po smrti jejich tělo nezetlelo? Možné vysvětlení je třeba hledat jinde než dosud.